před Senátem státního soudu v Praze byl 20. listopadu zahájen proces s vedením protistátního spikleneckého centra. Před soudem stanula banda vyvrhelů, trockisticko-titovských, sionistických zrádců, nepřátel československého lidu a lidově demokratického zřízení v čele s Rudolfem Slánským. Snažili se oslabit jednotu československého lidu, zmařit jeho cestu ke šťastné budoucnosti a převést ho zpět do područí západních imperialistů. Slova se ujímá státní prokurátor doktor Jaroslav Urválek. Státní prokurátor žaluje vedení protistátního spikleneckého centra v čele s Rudolfem Slánským. Žalují Rudolfa Slánského, bývalého generálního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Československa, Bedřicha Gemindera, bývalého vedoucího mezinárodního oddělení sekretariátu ústředního výboru komunistické strany Československa, bývalého přednostu Ludvíka Frejku, bývalého přednostu národohospodářského odboru kanceláře prezidenta republiky, Josefa Franka, bývalého zástupce generálního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Československa, Vladimíra Klementise, bývalého ministra zahraničních věcí, Bedřicha Rajcina, bývalého náměstka ministra národní obrany, Karla Švába, bývalého náměstka ministra národní bezpečnosti, Artura Londona, bývalého náměstka ministra zahraničních věcí, Vávro Hajdu, bývalého náměstka ministra zahraničních věcí, Evžena Lébla, bývalého náměstka ministra zahraničního obchodu, Rudolfa Margolia, bývalého náměstka ministra zahraničního obchodu, Otto Fischla, bývalého náměstka ministra financí, Otto Schlinga, bývalého tajemníka krajského výboru komunistické strany Československa v Brně, André Simone, bývalého redaktora Rudého práva, z toho, že jako trockisticko-týtovští sionističtí, buržoázně nacionalističtí zráci a nepřátelé československého lidu, lidově demokratického zřízení a socialismu vytvořili ve službách amerických imperialistů a řízeni nepřátelskými západními rozvědkami protistátní spiklenecké centrum, podkopávali lidově demokratické zřízení, mařili budování socialismu, poškozovali národní hospodářství, prováděli špionážní činnost, oslabovali jednotu československého lidu a obranný schopnost republiky, aby ji odtrhli od pevného spojenectví a přátelství se Sovětským svazem, aby likvidovali v Československu lidově demokratický řád, obnovili kapitalismus, znovu zavlekli naši republiku do tábora imperialismu a zničili její samostatnost a nezávislost. Slovo za slovem odhaluje státní prokurátor vinu spiklenecké bandy, která poškozovala národní hospodářství, prováděla špionážní činnost a snažila se likvidovat lidově demokratické zřízení v Československu. Před soud předstupuje pohlavár spiknutí, bývalý generální tajemník komunistické strany Československa, zrádce a špion Rudolf Slánský. Žádám vás, abyste mluvil jasně a srozumitelně. V případě, že vám budou kladeny otázky ze strany státní prokuratury, žádám vás, abyste mluvil do středního mikrofonu. Rozuměl jste mi, prosím. Přistoupíme nyní, pokud se týče vašich osobních údajů. Když jsem s vámi hovořil a sděloval vám žalobu, tak jsme také potom druhého dne potom probrali jednotlivé vaše údaje, kdy jste se narodil a tak dále. Jsou ty údaje správné tak, jak jsme je spolu probírali? Ano. Tak nemáte nějakých doplňků nebo změn? Ne. Ne. A nyní prosím, pokud se týče vaší činnosti, pro kterou jste byl postaven před státní soud. Žalobě jste rozuměl, žaloba ano. Vám byla přečtena. Ano. Cítíte se vinen v tom, jak jest uvedeno, že jste se dopustil těch 4 trestných činů, které vám žaloba dává za vinu? Ano. První trestný čin je vyzvědačství, ano? Ano. Velezrada? Ano. Sabotáž? Ano. A vojenská zrada? Ano. Tak prosím, kdybyste nyní v souhrnu vypověděl, v čem přiznáváte svoji vinu. Rozumíte mi, jak to myslím? Ano. Ne, detaily tak v souhrnu.
přiznávám plně svoji vinu a chci poctivě a pravdivě vypovědět o všem, z čeho jsem se dopustil a čím jsem se provinil. Provinil jsem se těžce na zájmech československého lidu. Proto dnes právem stojím zde, před tímto soudem, před lidově demokratickým československým soudem, proto právem jsem nucen zodpovídat se dnes před veškerým československým lidem a také před všemi demokratickými lidmi celého světa. Nebudu proto ve svých výpovědech šetřit ani sebe, ani své společníky. Nebudu především šetřit sebe, neboť jako jeden z nejvýznamnějších funkcionářů komunistické strany jsem zneužil té velké důvěry, kterou mi komunistická strana dala a kterou mi dal československý lid, jehož velké vymoženosti, který si dobil v roce 1945, jsem svou nepřátelskou činností ohrozil. Chci především přiznat svoji vinu v tom, že jsem jako nepřítel komunistické strany a lidově demokratického zřízení formoval protistátní spiklenecké centrum a stál jemu po řadu let v čele. Toto naše centrum, v něm jsem soustředil mnoho různých kapitalistických a buržoázně nacionalistických živlů, z nichž mnozí se v různých dobách stali agenty imperialistických rozvědek, francouzské, anglické a především americké, provádělo nepřátelskou činnost v zájmu a ve službách americko-anglických imperialistů, činnost, která směřovala k likvidaci lidově demokratického zřízení, k restauraci kapitalismu a k změně československé zahraniční politiky směrem na západní kapitalistické mocnosti. Prováděli jsme nepřátelskou činnost uvnitř komunistické strany, hospodářství, zahraniční službě, bezpečnosti a armádě. Pracovali jsme k plnému ochopení moci ve straně a ve státě, abychom provedli restauraci kapitalismu a likvidaci lidově demokratického zřízení. Přiznávám, že jsem vešel ve spojení a ve styk s představitelem angloamerických imperialistů a jejich výzvědné služby Conny Zilliakusem, který se vměšoval do vnitřních záležitostí Československa. Přiznávám konečně, že jsem v době slovenského národního povstání, když jsem byl delegován na Slovensko moskevským vedením strany, prováděl tam nepřátelskou činnost, zastával zájmy angloamerických imperialistů a Benešovy londýnské vlády a zrazoval zájmy československého lidu. Konečně přiznávám svoji zodpovědnost na smrti Jana Švere. Prosím. Prosím o otázku. Obviněný Slánský, jak se stalo, že jste se vy, který byl 30 let členem komunistické strany Československa, nakonec dostal do služeb imperialistů a stal se organizátorem a hlavou spiknutí proti lidově demokratické republice Československé? Abych to vysvětlil, chci uvést nejprve několik slov o svém původu a o počátcích své politické činnosti. Přišel jsem do dělnického hnutí jako člověk buržoázního původu. Můj otec byl zámožným vesnickým obchodníkem. Vyrůstal jsem v prostředí obchodnické rodiny,
a to ovlivnilo mé osobní vlastnosti a můj charakter. Vstoupil jsem v roce 1921 do komunistické strany a přišel jsem tam s různými maloměšťáckými názory, kterých jsem se nezbavil. To vedlo k tomu, že jsem se nestal skutečným komunistou a že jsem jako komunista nejednal, že jsem neplnil a nemohl plnit čestně povinnosti, které vyplývaly z mého členství v komunistické straně. Obviněný Rudolf Slánský, vy už jste hovořil o tom, že jste se choval před buržoázní policií a před soudem v době prvé republiky zbaběle, nikoliv jako komunista. Uveďte o tom konkrétní fakta. V době první republiky jsem byl několikrát vyšetřován policií a soudem. Řekl jsem, že jsem byl oportunista a také choval jsem se jako oportunista, když jsem byl policií a soudem vyšetřován. Já zde mám protokol, sepsaný s vámi při domovní prohlídce u vás, dne 28.7.1924, vámi podepsaný, ve kterém nabízíte policejnímu komisaři místo protestu proti domovní prohlídce svoje soukromé informace o komunistické studentské organizaci Kostufra. Máte na mysli podobné případy? Ano, mám na mysli podobné případy. Dále zde mám protokol o vaší výpovědi, z něhož je zřejmé, že před vyšetřujícím soudcem u Zemského soudu v Praze dne 12.1.1925 jste se vzdal komunistických idej při vyšetřování. Je to také jeden z takových případů? Ano. Já překládám oba tyto dokumenty k soudu. Dále zde mám váš dopis buržoáznímu soudu, ve kterém poníženě prosíte o odklad nastoupení trestu. Z tohoto dopisu vám cituji. Žádám snažně, aby mi byl povolen odklad pro nastoupení trestu. Tuto svou prosbu opírám o důvody zdravotní. Jsem skutečně se svými silami u konce, že se obávám, že každodenně pod tíhou té nesmírné přepracovanosti klesnu. Prosím proto ještě jednou snažně, aby byl termín pro nastoupení trestu laskavě odložen. Touto poníženou formou jste se obracel na buržoázní soud. Je to rovněž jeden z takových případů vašeho postupu? Ano, je tomu tak. Předkládám soudu. To tedy znamená, že na začátku své politické činnosti před orgány buržoázní moci jste si vedl jako oportunista a zbabělec a ne jako komunista. Je to tak. A nyní rozvejte podrobněji, jak jste se stal trockistou. Bylo to v roce 1927, kdy v Moskvě vystoupil Zinoviev a jiní trockisté. Tehdy jsem vyslovil pochybnosti o správnosti politiky komunistické internacionály v čínské otázce a přiklonil jsem se k trockistickým názorům. Byl jsem tehdy krajským tajemníkem v Moravské Ostravě a tam na schůzi krajského výboru byla projednávána i tato otázka vystoupení trockistů. Já jsem tam vystoupil v debatě, projevil trockistické názory a tím jsem se dostal na pozici trockismu. Není proto také náhodou, že později ve své činnosti jsem s různými trockisty spolupracoval, o ně se opíral a je chránil. Tedy i druzí známí trockisté věděli o vaší trockistické pozici. Ano. Věděl. Ku příkladu starý trockista Evžen Klinger uvádí ve své výpovědi, že již v roce 27 věděl o tom, že zastáváte trockistické stanovisko. Ano, mohl o tom vědět. A jaký postoj jste zaujal vy k Evženu Klingerovi, k
trockistov. Evžen Klinger je jedním z těch trockistů, kterého se kterým jsem spolupracoval a kterého mu jsem pomohl, aby se dostal do význačné funkce na ministerstvu zahraničních věcí. Ačkoliv jste věděl, že zůstal trockistou, já? Věděl jsem to, ano. O tom, že jste trockistou, věděla také buržoázní policie, která o tom měla zvláštní záznam ve své kartotéce již v roce 1928. Já vám cituji část vaší policejní karty pod číslem 352. Je tato karta vedena a je zde uvedeno. Slánský je stoupencem skupiny Trockého. Tedy policie věděla, že uvnitř komunistické strany zastáváte nepřátelský protikomunistický směr. Zde je kartoteka. Znáte ji z vyšetřování, tu kartoteku? Ano. Předkládám se. To dosvědčuje, že policie zřejmě o tom věděla. My ovšem máme zjištěno i to, jak se policie dověděla, že jste trockisto. Podle protokolu ze dne 11.10.1927, který byl sepsán na policejním komisařství v Praze, jste přiznal, že jste v průvodu volal, ať žije Trocký. Stalo se tak. Přiznal jste to. Ano. Ovšem buržoázní policie tehdy v tom neviděla nic závadného, protože tehdy již bylo každému známo, že Trocký je agent imperialistů a proto také jste byl osvobozen a za tento výrok jste stíhán nebyl. A nyní popište vaši oportunistickou činnost konkrétně. Zmínil jsem se již o tom, že jsem v roce 1935 se dostal na oportunistickou platformu. Byl jsem tehdy jedním ze zodpovědných členů tehdejšího vedení strany a snažil jsem se orientovat stranu nesprávným způsobem v otázkách taktiky jednotné fronty. Snažil jsem se orientovat stranu na spolupráci s reformistickými vůdci a s Benešem, kteří byli agenty buržoázie. Neorientoval jsem stranu správně, to je na mobilizaci pracujícího lidu z dola, neboť jedině tak bylo možno donutit reformistické vůdce, aby aspoň v některých otázkách společně postupovali. Jak to bylo při volbě Beneše prezidentem? Podobně jsem také postupoval při volbě Beneše prezidenta, kdy jsem neorientoval stranu na to, aby byl mobilizován pracující lid k tomu, aby vytýčil řadu dílčích požadavků. A ve věci Československo-sovětské smlouvy? Ve věci Československo-sovětské smlouvy, tehdy v době, kdy byla tato smlouva uzavírána, zbuzoval jsem iluze Beneše, jako by to byl upřímný přítel Sovětského svazu, ačkoliv šlo o imperialistického agenta. Tak to je vaše záškodnická činnost uvnitř stranického aparátu. A které nepřátelé jste rozmístil do státního a hospodářského aparátu? Také do státního a hospodářského aparátu jsem rozmístil řadu nepřátel. Tak například do hospodářského aparátu jsem rozmístěval nepřátele, zvláště za spolupráce mých společníků Josefa Franka a Ludvíka Frejky, přičem zvláště Ludvík Frejka zde byl aktivní, neboť vedle své funkce v ústředním sekretariátě měl i řadu funkcí ve státním aparátě, takže mohl lépe, snadněji rozmístěvat mnoho různých nepřátelských živlů do jednotlivých hospodářských orgánů. Tak například do hospodářských ministerstev byli mnou a mými společníky umístěni nepřátelé, jako byl Otto Fischl, který za okupace spolupracoval s nacisty a stal se mou pomocí náměstkem ministra financí.
Dále to byli imperialističtí agenti Rudolf Margolius a Evžen Lebel, kteří se stali náměstky ministra zahraničního obchodu. Dále to byl Eduard Outrata, který za první republiky byl ředitelem brněnské zbrojovky, tedy kapitalistického podniku, a v době okupace byl ministrem benešovské londýnské vlády a stal se nejprve generálním sekretářem státní hospodářské rady při předsednictvu vlády a pak náměstkem ministra předsedy státního úřadu plánovacího. Dále to byl Josef Goldman, který dobu války strávil v Anglii, kde se stal agentem anglických imperialistů a stal se rovněž náměstkem ministra předsedy státního úřadu plánovacího a řada dalších nepřátel, které jsme rozmístili do různých článků hospodářského aparátu. Zavazoval jsem si tyto lidi tím, že věděli, že mou pomocí se dostali do různých významných funkcí, že jsem věděl o jejich špatné a závadné minulosti a že jsem je přesto prosazoval do významných funkcí, tak jako například tomu bylo u Karla Švába, u Josefa Franka, u André Simona, Otty Fischla, Marie Švermové a jiných. O tom, že jste takových metod při verbování svých společníků používat, mluví také dokumenty, které máme k dispozici. Předkládám vám například dokumenty, které dokazují zločinné chování Karla Švába v koncentračním táboře a které jste zakryl. V tomto dokumentu se na dvou stranách je popsána zločinná činnost Karla Švába v koncentračním táboře. Vy jste dal příkaz, aby tyto dokumenty byly založeny, napsal jste to vlastní rukou. Předtím jste s tím ovšem seznámil svého společníka Karla Švába, kterého jste si tím zavázal. Znáte tyto dokumenty? Ano, znám tento dokument a odpovídá skutečnosti, že jsem tento dokument dal založit a že jsem si tím Karla Švába zavázal. A nakonec jste ho prosadil až do funkce náměstka ministra národní bezpečnosti. Ano, vypověděl jsem ho. Dále zde mám seznam válečných zločinců, kde na straně 29 je uveden váš společník Josef Frank, který je jako válečný zločinec hledán pro svoji spolupráci s nacisty v koncentračním táboře. Josef Frank vypovídá, že vám byl zavázán za to, že jste tuto jeho činnost kryl a udržoval ho ve vysokých funkcích. Je to mezinárodní seznam obsahující jména válečných zločinců, mezi nimi anglicky psaný, mezi nimi je uveden jako 148. Frank a označena jeho činnost vrah a jiné kriminální zločiny. Prosím. V pořadí 148. Ano, Frank mě o tom informoval a já jsem kryl jeho činnost. Podobných dokumentů je řada. Například mám zde dokument, který jste rovněž dostal a který dokazuje nepřátelskou činnost i nepřátelský charakter Otty Fischla. A další dokument, kde dáváte svým podpisem souhlas k tomu, aby byl přijat do významné funkce. Také tyto dokumenty vám byly při vyšetřování předloženy? Ano, byly. Dal jsem takovýto souhlas. Dále zde mám dokument nalezený ve vašem archívu,
který dokazuje trockistickou činnost a jinou nepřátelskou činnost André Simoneho, rovněž vhodného člověka pro vás. A další dokument, váš dopis Titovskému ministru Gilasovi, ve kterém ho žádáte, aby Simonemu vyšli při cestě do Jugoslávie všemožně vstříc. Tyto dokumenty vám rovněž byly předloženy. Ano. Znám tyto dokumenty a dokazují, že jsem věděl o André Simonovi, že je nepřítel a přesto jsem ho prosazoval na důležité funkce. Dále zde mám dokumenty, podle kterých prověřovací komise hodnotí Otu Schlinga jako povrchního lajdáka a ulejváka při stranické práci a současně diktátora. A k tomu váš přípis krajskému sekretariátu komunistické strany v Brně, kde sdělujete, že takový posudek není oficiálním názorem ústředního sekretariátu, to jest vaším názorem, a tak ovlivňujete stranické orgány ve prospěch tohoto fabrikanta. Znáte tyto dokumenty týkající se Schlinga? Nebyly mě předloženy, ale pamatuji se na to a odpovídá to. Odpovídá. Prosím, zde jsou, mohou být předloženy. A jak imperialistům šlo o to, aby Československo vtáhli do příprav k nové světové válce, kterou tito imperialisté připravují ji v čele s americkými imperialisty, připravují ji především proti Sovětskému svazu, proti lidově demokratickým zemím, tedy i proti Československu, proti československému lidu, a já jsem svou nepřátelskou činností těmto barbarským plánům západních imperialistů, těmto dnešním následovníkům Hitlera pomáhal. Imperialistům šlo o to vtáhnout Československo do příprav k této třetí světové válce, neboť přikládají Československu velkou váhu. Už proto, že Československo je země hospodářsky silná, průmyslově velmi vyvinutá. Také proto, že je významné strategické postavení Československa ve střední Evropě. Už proto, že Československo jako země sousedící se Sovětským svazem mohla by jim sloužit k útoku na Sovětský svaz. Podobné cíle sledují imperialisté, sledovali imperialisté i v jiných lidově demokratických zemích. Tam také používali Ziliakuse, on se specializoval právě na lidově demokratické země, dojížděl do lidově demokratických zemí, navazoval tam spojení, vystupoval tam pod maskou levého sociálního demokrata. Předstíral, že je levým sociálním demokratem, aby mohl lépe krýt tuto svou nepřátelskou činnost. Aby se mohl vměšovat do vnitřních záležitostí lidově demokratických zemí, tak jak tomu imperialisté byli zvyklí vměšovat se, jak to známe, i do československých zájmů v době první buržoazní republiky. Ziliak už zajížděl do těchto zemí, navazoval tam styky s pravicovými živly v sociálně demokratických stranách, s nepřátelskými živly v komunistických stranách, tak jako v komunistické straně Československa se mnou, jako v Polsku s Gomulkou, jako v Jugoslávii s Titem a jeho fašistickou klikou, jako v Bulharsku s Kostovem, Maďarsku s Rejkem, a tvořil z těchto nepřátelských živlů své agentury. Vy jste uvedl, že jste se tedy se Ziliakusem
dohodl na provedení zvratu lidově demokratického zřízení v Československu způsobem, jakým uskutečnil takový zvrat Tito v Jugoslávii. Že? Ano, Tito také dojížděl do Jugoslávie. Dojížděl do Jugoslávie před přechodem Jugoslávie do imperialistického tábora, pomáhal tam připravovat zájmu angloamerických imperialistů tento přechod a dojížděl tam i po přechodu Jugoslávie do imperialistického tábora. Izraelský žurnalista Mordechaj Oren, vedoucí představitel sionistické organizace v Izraeli, který měl za úkol udržovat spojení se sionistickými organizacemi v evropských zemích, se sešel v srpnu 1948 s Moše Piádem v Bělehradě. A tento Oren uvádí ve své výpovědi, že ho Piáde informoval o tom, že za Titem a jeho klikou a jejím postupem stojí také Rudolf Slánský v Československu. A zmínil se i o Gomulkovi v Polsku. Co tomu říkáte? Je to v souvislosti s vaším tehdejší zkouškou s Piádem? To potvrzuje moji výpověď o tom, že Moše Piáde na této schůzce se mnou se přesvědčil o mém nepřátelském stanovisku, že o něm věděl, stejně jako věděl o stanovisku Gomulkově, který rovněž stál na podobné nepřátelské pozici jako já. Tak když shrneme nyní tuto část vaší výpovědi, ohledně toho Ciliakuse už jsme to udělali, tak vlastně vy jste byl na jedné straně spjat prostřednictvím Ciliakuse se západními imperialisty, nepřímo i s Titem, a přímo s Titem prostřednictvím Moše Piáde, ano? Ano, to je pravda, že jsem byl prostřednictvím Moše Piáde spjat s Titem a s americkými imperialisty, poněvadž titovská klika v Jugoslávii je agenturou západních imperialistů, agenturou především amerických imperialistů, a že Moše Piáde byl představitelem této kliky, fašistické kliky v Jugoslávii. Tak to bychom měli jednu takovou část vaší a vašich společníků činnosti uvnitř strany komunistické. Ovšem tím ta vaše činnost skončena není. Jakou nepřátelskou činnost jste vy i se svými společníky stále ještě uvnitř komunistické strany prováděl ohledně tohoto rozmisťování? Ohledně rozmisťování. Co jste sledoval tímto rozmisťování takovýchto živlů na ta jednotlivá velmi důležitá místa, na ty důležité funkce? Sledoval jsem tím zájem protistátního spikleneckého centra, aby byly posilovány jeho mocenské pozice uvnitř komunistické strany. Aby bylo využito těchto pozic k přípravám k restauraci kapitalismu. K tomu, aby komunistická strana se stala pro protistátní spiklenecké centrum nástrojem k restauraci kapitalismu. K tomu jsme používali také toho, že jsme se snažili měnit revoluční charakter komunistické strany rozmělňováním komunistické strany buržoazními a maloburžoazními živly. Činili jsme to tak, že jsme zaměřovali získávací kampaně do strany, kampaně získávání nových členů k tomu, aby byli získáváni především noví členové z těchto vrstev, buržoazních a maloburžoazních. Na základě našich nepřátelských podkynů byly také mohli také do strany takovéto živly proniknout a měnili sociální složení strany. Takže procento nedělnických členů strany stále rostlo. Sám jsem v roce 1947, myslím, že koncem roku 1947, vydal dopis, který byl adresován všem komunistickým členům národních výborů, v nich jsem je vyzýval, aby získávali nové členy do strany, přičemž aby se soustředili na získávání především takovýchto buržoazních a maloburžoazních živlů.
Také jsem po únoru 48 umožňoval, aby do komunistické strany mohly pronikat různé karieristické živly, naplňovat stranu, karieristické živly, které ve svém členství ve straně hledali především osobní výhody pro sebe. Takovýmto způsobem jsme rozmělňovali komunistickou stranu, naplňovali ji buržoazními a maloburžoazními živly, abychom se tak o tyto maloburžoazní a buržoazní živly mohli opírat. Obcházeli jsme a klamali jsme přitom předsedu strany Klementa Gottwalda a tím jsme také izolovali Klementa Gottwalda, celé vedení strany jsme se snažili tím izolovat. Tak to bychom měli druhou část činnosti vaší a vašich společníků. A teď bychom přicházeli k třetí části, také týkající se vnitřních záležitostí strany, a to po stránce metody. Rozumíte, co myslím? Jaké metody jste právě ve vnitřní struktuře komunistické strany vy a vaši společníci používali? Ovšem k tomu zamýšlenému cíli. Ano. Za tím účelem jsme také používala, v prvé řadě já jsem používala, zanášel do aparátu strany nesprávné, nepřátelské a protistranické metody, které se projevovaly například v tom, že jsem nahražoval přesvědčující metodu, přesvědčování, komandování, byrokraticko-administrativními metodami. Tím byla strana odváděna od svého hlavního úkolu, od masově politické práce, kterou má být přesvědčován pracující lid o správnosti politiky strany a vlády. Tímto způsobem jsme také oslabovali spojení strany s pracujícím lidem. Pokoušeli jsme se izolovat stranu. A nyní, jak jste sabotovali přestavbu československého hospodářství a rozvoj těžkého průmyslu? Tato naše nepřátelská činnost, jak jsem o ní mluvil, stěžovala přestavbu československého hospodářství. Vedla k tomu, že byl dále rozvíjen lehký průmysl, který už byl jak tak dost nadměrný, byl předimenzován, byl to průmysl zvláště textilní, oděvní, který měl veliké předbytky exportní, a tím, že se budovaly nové závody, tím jsme způsobovali také, že bylo třeba dovážet suroviny pro tento průmysl, to byly zvláště vlna, bavlna, kůže. To jsou suroviny, které bylo nutno dovážet především z kapitalistického zahraničí. Přičemž tehdy ceny těchto surovin na zahraničních trzích stoupaly, zatímco ceny hotových výrobků klesaly a bylo těžko pro ně nalézat odbyt. To znamenalo, že jsme tím způsobovali těžké škody průmyslu a že jsme tím také činili československé hospodářství závislým, pokud jde o tyto suroviny, o jejich dovoz na kapitalistickém zahraničí. Nedostatečný rozvoj těžkého průmyslu, který jsme svou nepřátelskou činností způsobovali, vedl také k tomu, že těžký průmysl vyráběl nedostatečné množství strojů, strojních zařízení, elektráren, důlních zařízení a podobně, které potřebovalo nejenom československé hospodářství, ale potřebovaly je také lidově demokratické země, které především žádaly od Československa toto zboží, a tím jsme také zpomalovali zprůmyslovění lidově demokratických zemí. Prováděli jsme také při naší nepřátelské činnosti různé stavby, které byly zbytečné, neúčelné, byly budovány nové závody, určité výroby. Přičemž kapacita závodů téže výroby nebyla plně využita.
Kdyby například se zavedla jen druhá směna v takovýchto stávajících závodech, zavedením této druhé směny by se bylo docílilo takové zvýšení výroby, které dala stavba nových závodů. Takže stavba takových nových závodů byla zbytečná. A to ovšem také znamenalo, že taková stavba nových závodů odčerpávala stavební hmoty, stroje, pracovní síly, které bylo možno použít účelně jinde. A byl tím také způsobován chaos v československém hospodářství. Vy jste hovořil o tom, že při plánování jste brzdili rozšiřování vlastní surovinové základny. Mluvte konkrétně, jak jste tuto sabotáž prakticky prováděl? Pokud jde o sabotáž v rozšiřování vlastní surovinové základny. Ano, pokud jde o sabotáž v rozvoji vlastní surovinové základny, tak mohu uvést takový konkrétní příklad. Týká se to důležité suroviny, železné rudy, kterou Československo bylo nuceno dovážet z větší části ze zahraničí, z kapitalistických států. A přitom nebyly využívány ložiska československé železné rudy. Zjištěná československá ložiska železné rudy jsou poměrně značně bohatá. A my jsme brzdili rozvoj těžby železných rud, stejně jako jsme brzdili rozvoj těžby jiných surovin, jako například pyritů, různých barevných kovů, jako například cínu, mědi, olova a podobně. Také jsme brzdili, jak jsem se již o tom zmínil, výrobu umělých hmot, čímž mohly být nahrazovány důležité suroviny, zvláště barevné kovy, které je nuceno Československo dovážet především z kapitalistických států, a tím vším jsme svazovali československé hospodářství s kapitalistickým západem. Jak konkrétně jste těmto reakčním silám pomáhali? Spolupracoval jsem sám s Bohumilem Laušmanem, Blažejem Vilímem, kteří byli význační představitelé pravicového křídla sociální demokracie a kterým jsem svým postojem pomáhal. Vladimír Klementy spolupracoval s Eduardem Benešem, Lébel s Rybkou, Švermová s Horákovou, Zemínovou. Chci zdůraznit, že mezi naší platformou a platformou Beneše nebylo podstatných rozdílů, že oběma nám šlo o podobný, stejný cíl, likvidaci lidově demokratického režimu, že jsme byli tedy s Benešem spojenci, že jsme sloužili těmže zájmům západních imperialistů. Západní imperialisté do února očekávali zvrat lidově demokratického zřízení od reakčních sil soustředěných kolem Beneše, zatímco na protistátní centrum se dívali jako na svoji zálohu. Po únoru očekávali zvrat poměru v republice od protistátního centra. A jak jste zaměřil činnost protistátního spikleneckého centra uskutečnění těchto imperialistických plánů a jak jste prakticky plnili po únoru 1948 tento úkol? Po únoru roku 1948 stalo se protistátní centrum hlavní silou, která připravovala likvidaci lidově demokratického zřízení. Proto také naše činnost nabyla větších rozměrů. Pracovali jsme s větší intenzitou, rozestavovali nepřátelské kádry, budovali mocenské pozice na jednotlivých úsecích státního hospodářského aparátu i uvnitř strany a takovým způsobem jsme pracovali. A nyní, co bylo pro vás a vaše protistátní spiklenecké centrum hlavní z hlediska uskutečnění plánů na likvidaci lidově demokratického zřízení? Hlavní uskutečení se zvlášť po únoru počali aktivně nepřátelsky pracovat. Hlavním z hlediska konečných cílů bylo uchopení moci ve straně a ve státě.
Vytvářeli jsme k tomu příznivé podmínky, to znamená, aktivizovali jsme činnost nepřátelských živlů na jednotlivých úsecích, prováděli jsme tuto nepřátelskou činnost tak, jak jsem o ní vypovídal, budovali si různé mocenské opory, mocenské pozice a tak dále. Kromě toho prováděl jsem izolaci prezidenta republiky, klamal jsem ho, zatlačoval jeho vedoucí roli do pozadí, zatímco jsem upevňoval svoji vlastní pozici. Jakým způsobem jste upevňoval svoji pozici? Upevňoval jsem svoji pozici mimo to, co jsem již o tom uvěděl, například tím, že jsem si přisvojoval zásluhy například o únorové události, falšoval dějiny února, přisvojoval si zásluhy, které patřily Klementu Gottwaldovi. Činil jsem to v různých publikacích, v tisku a podobně spolu se svými společníky. Například? Tak například jsem v jedné publikaci Vítězný únor v únoru, Vítězný únor ve fotografii jsem pod svou fotografii nechal napsat, že jsem řídil všechny akce v únoru, čím jsem se vydával za hlavního organizátora únorových událostí a neukázal jsem skutečnou vedoucí úlohu Klementa Gottwalda. Podobně jsem nechal natáčet film o únorových událostech, v něm jsem rovněž vystupoval v roli hlavního organizátora, v něm jsem rovněž neukázal skutečnou vedoucí úlohu předsedy strany, přičemž tento film, který byl natáčen po únorových událostech, mohl sloužit rovněž později posilnění mé pozice. Podobně jsem postupoval i při různých jiných příležitostech, kdy jsem si přisvojoval zásluhy o různé úspěchy stran. Kdybychom se dostali s protistátním centrem plně k moci, byli bychom se vší pravděpodobností uskutečňovali toto ne jednorázově, ale postupně, pač takové postupné uskutečňování by nám bylo pomohlo lépe klamat pracující lid, bylo by nám umožnilo zakrývat naše skutečné záměry, předstírat, jako to činil Tito, že jsme se nezřekli budování socialismu a tak, takovým způsobem uskutečňovat naše nepřátelské plány. Dnes ovšem vím, že jsme tyto naše plány stavěli na písku, že by nám pracující lid nebýval dovol jejich uskutečnění, byl by nám je zpřekazil tak, jako nám zpřekazil, abychom mohli plné uskutečnění našich plánů provést. Vy jste řekl, že jste chtěli postupovat jako Tito, tedy titovskými metodami. Ano. To tedy znamená agenty imperialistů do vlády, poctivé komunisty do žaláře, zemi do otroctví. Ano, je to tak? Ano, je tomu tak. Jaké jste národnosti? Český národnost. Hovoříte dobře česky? Ano, prosím. Nebo chcete tlumočníka? Ne, prosím. Není to nutné. Nepotřebujete tlumočníka. Samozřejmě. Tak rozumíte otázkám a budete dávat také v jazyku českém odpovědi, ano? Samozřejmě. Chápete a rozumíte, z jakých trestných činů jste vinen žalobou státního prokurátora? Ano. Z jakých? Cítím se vinen v plném rozsahu obžalobu. Tak řekněte na začátku. Vy říkáte, že se cítíte vinen v plném rozsahu žaloby. Vy jste byl členem protistátního spiknutí, který v jehož čele stál obviněný Rudolf Slánský. Ano? Ano. Blíž k mikrofonu, pojďte blíž k mikrofonu a přímo do něj mluvit, ano? Ano. Tak vysvětlete, proč vás Slánský získal k této spiklenecké činnosti a proč se opíral také o vás, o vaši osobu ve své nepřátelské rozvratné činnosti. Byl jsem Slánskému blízký člověk již v minulosti. Viděl o mém kosmopolitickém sionistickém zatížení, o mý rodinný svazky se Západem i také o tom, že vždy postavím
do popředu moje osobní i karistické zájmy. Proto Slánský na mě polehal, že budu jim dobrým pomocníkem. A splnili toto očekávání Slánského? Ano, splnili. Vždy jsme byli dobrý přáteli již před... válkou. Vždy jsem byl Slánskému blízký. Byl jsem mu oddán. Lehky jsem se jsem podlehal jeho vlivu. A Slánský to viděl. Již v raných letech náš spojil nejenom naše shodné minulost, ale také naše maloměštácké myšlení, kosmopolitické nazírání. A to vše Slánský dovedne využil, aby mě připoutal k sobě. A co bylo Slánskému známo o vaší minulosti? Jako dobrý přítel jsme před sebou nic netajili. Slánský viděl, že pocházím z židovské buržoázní obchodnické rodiny, že jsem prožil bezstarostní mládí a prakticky nikdy na mě dolehaly starosti denního života. Viděl také o tom, že moje výchova je usměrnována tak, abych byl oddělován od dělnických hnutí komunistické strany, svázan s buržoazí. Viděl dokonce to, že jsem svázan se západním světem přes svého bratra Zigmunda Gemindra, který žije v Santiago v Chile, kde vlastní zubolékařský ambulatorium a že jsem s ním v písemném spojení. Cítím se vinen v tom, že jsem se nechal v druhé polovině roce 1946 pod vlivem moje buržoázní minulosti a kosmopolitické, cionistické zatíženě získat Slánským, s kterým jsem byl ještě před válkou, již před válkou na stejné protistranické platformě, do protistranické, protistátním, špionážním spiklenecký centrum, který Rudolf Slánský vybudoval a vedl. Já, Slánský i naše společníky ve vedení spikleneckého centrum stáli jsme v jednom šiku s fašistickými titovskými zráci ve službách angloamerický imperialismu. Po cestě a podle vzoru titovské zrácovské kliky zaměřovali jsme naše nepřátelské úsilí, mocnění a uchvacení vedení KSČ a státního aparátu, aby jsme vytvořili a vytvářili předpoklady odtržení Československa od mírového táboru. My špiklenci, čeli Slánský, připravovali jsme zvrat pomíru lidovo-demokratickým Československu a převedení republiky do područí západních imperialismů. Současně s přípravami likvidace lidovo-demokratického řádu provedli jsme linie na izolace a později odstranění prezidenta republiky. Od svého zapojení do spiknutí v roce 1946 jsme spolu se Slánským a dalším našimi spolučníky rozestavili naše lidi do význačných funkcí ve stranickém a státním aparátě a kosmopolitik Frejka a buržoazní nacionalist Frank
provadili tutež na úseku československého hospodářství. V čem se ještě cítíte vinen? Cítím se vinen také v tom, že jsem splnil nepřátelské úkoly, které mi dal Slánský k vytvaření opravných pozic spiknutý v MZ2. Proto jsem také z našich lidí s pomocí a s podporou Slánského potlačil do centrály MZ2 trockista Artura Londona a Karla Dufka a do zodpovědných funkcí na zastupitelských úřadech na západě sionista Eduarda Goldstickera, dobrodruha Richarda Slánského. Po takovém ovládnutí zahraniční spoji udržovali jsme spojení se západními imperialisty a spoutali jsme s nimi Československo. Cítím se také vinen v tom, že jsem na základě úkolu Slánského byl spojku mezi slánským a anglickým špionem, imperialistickým agentem Ziliakusem, přes kterého spiknutý měl přímo spojený s vládnoucími kruhy na západě. Mimo této úlohy, které jsem hrál ve spojení mezi Slánským a Ziliakusem, jsem poskytoval sám Ziliakusovi špionážní informace a mimo to klamají veřejné mínění, jsem ho popakoval v časopise Světový rozhled jako pokokového liberista a to ještě v době, kdy on otevřený vystupoval v roli ochránce Tita. No a jakou konkrétní nepřátelskou linii vám Slánský dal pro vaši činnost na úseku mezinárodního spojení? Slánský mi dal přímo linii na vytvoření takové situace, v které bylo možné spoutovat Československu se Západem. Když jsem se Slánským mluvil o tom, jak se představuje uplatnit této linie v mé činnosti v mezinárodním oddělení, mluvil o tom, začal hovořit o tom, že Československo má nejen společné hranice, ale v podstatě také přirozeně společné politické hospodářství a kapitalistické hospodářství, hospodářské, politické a také kulturní svazky se Západem. Proto Slánský mě vyzval, abych vytvořil takové situace, které by umožnily nejenom držet tyto pozice, ale jich dále ještě posilit a rozšiřovat. Při provádění této linie spoutávání Československo se Západem budu, jak říkal Slánský, jim přímo veden a řízen. S těmito konkrétním nepřátelským úkolem Slánského jsem souhlasil a počal jim si plnit. A jak jste tento spiklenecký úkol plnil? Podílil jsem se nejen na vybudování cest spojení se Západem, ale byl jsem také spojku mezi Slánským a západními rozvědkami. A kdy a jakým způsobem jste navázali spojení s imperialistickými výzvědnými službami? Mohl to být asi na podzim, nebo už v zimě, v prosince 1947, kdy mi Slánský přímo řekl, že udržuje spojení s anglickým špionem Ziliakusem. Tehdy mi Slánský doslovně řekl, že se setkal v Praze se vzácnou návštěvou britským poslancem Ziliakusem. Pochválil se, že při výměně názoru o současné politické situace a mezinárodní situace zjistili, že jejich názory jsou shodné. To, řekl Slánský,
mu umožnění pohlubovat spojení se Ziliakusem, s kterým je již v písemní spojení přes tehdejší velvyslance v Londýně, pozdější zrádce Kratochvíla. A vypovězte o své rozmluvě se Slánským. V ní jste si navzájem sdělili, že víte o tom, že Ziliakus je britský špion. Že Ziliakus je britský špion, jsem již věděl z dob válku na základě rozhovoru ve stranickém prostředí. Když jsem se Slánský tázal, zda ví o tom, že Ziliakus je starý ostřílený špion, řekl, že mu to samozřejmě známo, že taky ví o tom, že Ziliakus hraje význačný úlohu. A tyto plány byly Slánským známo a proto mu Ziliakus vyhovoval s hlediskou spoutaný, spiknutý ze západem. Jak konkrétně vám to Slánský sdělil, řekl? Pamatuji se, že to byl po jednu schůzky ve sekretariátu. Tehdy Slánský se mnou mluvil o tehdejší aktuální problém Marshallovho plánu. A v této souvislosti řekl, že on Slánský získal zajímavý dokument, který vychází od Ziliakuse, z kterého vyplývá, že Ziliakus připisuje Československu rol prostředkovatele mezi východním zemím a západem ve věci uspořádání Marshallovho plánu. Slánský řekl, že s koncepce Ziliakusu souhlasí, aby Československu přistoupil k Marshallovu plánu a vyzvedl, že z dopisu Ziliakuse se cení zejména tý, kde Ziliakus připisuje Československu význačný úlohu takzvané třetí síly v řešení důležitých mezinárodních problémů. Na jakou úlohu vám přidělil Slánský v tom spojení mezi Slánským a Ziliakusem? Byl jsem spojku mezi Slánským a Ziliakusem. Udržoval jsem s ním spojení. A jakým způsobem? Slánským je krátce po tomto rozhovoru, zval do sekretariátu, do jeho pracovně, a tam mě předal zapečetení obálku s tím, abych poslal tento dopis na adresu Kratochvíla do Londýně. Slánský mi přitom řekl, že se to týká korespondence, které udržuje se Ziliakusem a podává mu zprávy z Prahy do Londýna. Aby jsme takto nejen získali pomoc západní imperialisty, ale i spoutavali Československu s vládnoucími imperialistickými kruhy, co nám také měli ulehčit uchopení moci ve státě. Naproti tomu jsme se zaměřovali na brzdění a podkopování přátelských styků ze Sovětského svazu a Lidovou demokratickými zemí. S takovými cestami a prostředkami jsme připravovali předpoklady uchopení moc v Československu. V poslední době jsme ale stále více chápali, že osobě předseda strany Klement Gottwalder a jeho nejbližší spolubojovníky, který nehledě na naše rejdy vedou komunistické straně a československý lid k socialismu, máme nepřekonatelné překážky k docílení našich cílů. Jak je zjištěno vyšetřování? Odstranění předsedy komunistické strany Československa a prezidenta republiky Klementa Gottwalda. Dále. Potvrzuje to. Já
Jakou cestou jste toho chtěli dosáhnout? Protože k docílení našich nepřátelských plánů stavil nám v cestu prezident republiku a vedení, bolševické vedení strany, Slánský se pokusil provadit linie na izolace prezidenta republiky. Slánský k těmto cílům a s pomocí jeho společníky, kteří zajímali ve státním a stranickém aparátu zodpovědní funkci, stále více soustředoval rozhodování důležitých státních záležitostí do svých ruků a chtěl takým způsobem docílit izolování prezidenta republiky. Již jsem vypovídal, že Slánský nepřípustným způsobem nepustil lidi k prezidentovi, a to také v těch záležitostech, které se vyžadovaly zásadní vyjádření prezidenta republiky. Členovi spiknutí Slánský přímo řekl, že nemají chodit k prezidentovi, ale mají se obratit přímo na ně. Takže právě s takovou linie, jak počítal Slánský a my spiklenci, chtěli dokonce docílit odstranění prezidenta.